Zdravím dámy a pánové a srdečně vás vítám na mém kanálu u dalšího videa z MotoGP 23. Tentokrát se společně vrhneme na kategorii Moto 2, kterou jsem nejel v tom videu s prvními dojmy, kde jsme zkoušeli Moto 3 krátce a také závod MotoGP. Tak nyní nastal čas pro tu střední kategorii Moto 2, kde máme i českého zástupce Filipa Salače a právě v jeho kůži se vrhneme na velkou cenu Rakouska. Říkal jsem si, že Red Bull Ring bude dobrá volba, když většina z vás sleduje na mém kanálu dlouhodobě F1čky a nebo jiné závodní simulátory, kde s Red Bull Ringem máme dost zkušeností, tak si to otestujeme, jaké to bude s motorkou, konkrétně tady s Moto 2 Filipa Salače. Takže si dáme závod a uvidíme, jak to půjde. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, hoďte like. Pokud se vám video bude líbit, moc díky za pozornost, za komentáře a nebudu dále zdržovat, vrhneme se do akce. Tady ho máme, Filipa, připraveného, vypadá to, že je odhodlaný, to ještě chudák neví, že ho budu ovládat já, takže uvidíme, jestli to přežijeme. Závod by měl být na 9 kol, Red Bull Ring je kratší relativně, to vypadá, že vlastně v motorkách si budu muset vzpomenout na to, že tam není ta jedna dlouhá rovinka a je rozdělená nějakou šikanou. Takže na to musím pamatovat a neprosvíště to rovně. Takže na to vletíme. Všem je dobře známý beat na Red Bull Ringu. Počasí pěkné. A vrhneme se nejprve na rychlý trénink. Abych si tu Moto 2 osahal, nejel jsem s ní ani jednou, ani jedinkrát, takže uvidíme, jaký to bude rozdíl v chování. Mohlo by to být takový zlatý střed mezi tou šílenou bestiálností MotoGP a takovou umírněností Moto 3, tak uvidíme. Takže bychom měli vyrazit do akce, máme tady tmu nějakou, zdá se. Management weekendu, co to je mimochodem? Jo, takhle můžete třeba přeskočit na nějaké další části, ano, skip to session, edit, upravit si to. To je fajn, že to jde upravit i během víkendu, i potom, co jste si to původně nastavili. No ale pojďme na trať. Zvýšil jsem trošku obtížnost oproti tomu videu s prvními dojmy, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Vlezem na to a dáme výjezd z boxu? Vyzkoušíme si to. Tak. Uvidíme, jak dlouho ta motorka vydrží. Tady to v boxech ještě neovládáte. Jakmile vyjedeme, tak se toho chopíme. Ohlídnout se, to je dobrý takový detail, že to kontroluje. Ty vole! Ty vole! Za mnou někdo je a ten zvuk těch motodvojek mě překvapil, tady je ta šikana, wow! Ty vole, tak jsou bestiálnější, než jsem čekal ty motodvojky. Ty vole, mi to přijde skoro jak MotoGP. Dobrý, podjedu ho, udržím to na výjezdu, dobrý. První dojmy, zajímavé. Ty vole, jo. Tam bude chtít poupravit trošku to citlivost, z nějakého důvodu. Vy co hrajete, nevím, jestli s tím máte zkušenost, Filip už se válí. Dobře, ne Filip, ale já. Beru to na sebe. Nevím, jestli s tím máte zkušenosti, ale mně se prostě neukládá nastavení ovládání, takže já když si tam změním tu citlivost, třeba brzdy, plynu nebo zatáčení, tak se mi to prostě nikdy neuloží a vždycky se to vrátí na ty defaultní hodnoty. Takže je to potom strašně citlivé. Drž, drž holka, drž. Tady myslím zbytek trati by měl být, jako v E1čkách, tam jediná změna by myslím měla být právě ta šikana přidaná. Ty vole, nevím jestli to je jenom ten zvuk, ale přijde mi to hodně bestiální. Hodně bestiální. Asi jsem měl raději zvolit moc trojky. Arbolino se přede mě dostává. Ale tohle je pouze trénink. Zkusím ještě tuhle kameru.
tohle je jedna ze tří variant jakoby kamer z pohledu jezdce a je taková, řekněme, pro začátečníky, kdy se jakoby je vycentrovaná. Jo, zapomněl bych zase. Kdy je vycentrovaná, takže jakoby trošku méně vás to mate a trošku lépe se to ovládá, než potom ta nasledující, která vyloženě je jakoby se mnohem více pohybuje reálněji. Ou, ještě tu máme někoho dalšího, kdo se chce dostat přede mě, Ramirez. Na tuhle to chce opravdu dost času si zvyknout, ale je to potom reálnější zážitek, no a tady to už je potom prostě totální masakr. A to neubrzdím. Jo, ubrzdil jsem. Zázrakem jsem to přežil. 27. místo. Po skončení tréninku. Neodjel jsem ho celý. Držel jsem se na 10. místě, ale potom se kluci zlepšili. A i Ogura na první příčce. Ale je to pouze trénink. Teďka už pojďme na závod. I do závodu se nám přeneslo pěkné počasí. A můžeme možná potom otestovat v nějakém videu zvlášť i mokré podmínky, deštivé nebo přechodné podmínky. Dá se nastavit samozřejmě jak dešť, tak i přechod například ze suchých do deště, z deště do sucha. A což u motorek zvlášť je zajímavé. Takže uvidíme, ale nyní tady slunečno. A je na čase vyrazit do akce. A mám z toho obavy. Pedro Acosta si tady zajistil pole position. Máme měkké pneumatiky na předku i na zadku. Jdeme na trať. Tady ještě možnost poupravit, ale budu důvěřovat výběru profesionálů. Aaron Canet. Tady taky je relativně dost jmen, které už neznám. Pouze pár, které si pamatuju z doby, kdy jsem motorky a MotoGP sledoval. No, takže jdeme na to. Vše je připraveno. Přežiju do první zatáčky? Nepřežiju. Tady psalač, připravený na to vletět, červená světla svítí a právě nám zasla, závod byl odstartován, startuji ze zadních pozic. Jak se tam poskládáme do té první zatáčky? Hlavně opatrně, chlapci, nedívočme, první kolo a přežil jsem první zatáčku. Trošku by kluci poodjeli, ale budu se snažit jich udržet. To je masakr takový. Tady jsem nějak probrzdil a rozsekal se. Tak to nezačalo dobře. Dobře, druhý pokus. Jako vydržel jsem aspoň do druhé zatáčky, což je víc než jsem čekal, ale teďka už to snad bude lepší. Pojďme. Tulovič přede mnou. Já jsem byl možná trošku hr na ten plyn, pěkně to se mnou škublo. Zatím úvod podobně jako v předchozím případě. Už jsem byl na tom na brzdách trošku lépe. Šikana je docela nepříjemná, vidíme jak se to tam řeže před náma. Pojedu na supa, oni budou bourat po soubojích přede mnou a já se budu dostávat na vyšší pozice. Zatím... Ou, a tam už se nám dějí šílenosti, co? Tak to je! Tak to jsem teda ještě asi neviděl. Snad celé startovní pole tam vyjelo do kačírku, do toho štěrku. Mimo tráť a mě to rázem posunulo na 15. místo, protože jsem reagoval včas na to, co jsem viděl před sebou. Snad divočejší než MotoGP motorka, ta Moto2. Filip Saláč se prokousal kupředu. První kolo by mohlo být za námi.
devítikolový závod tady na Red Bull Ringu. Pojďme na to. Tohle bude ostré. Jsem zvědav, co se tam stalo. Potom na to musíme mrknout v replayi. Kdo to způsobil a proč k tomu došlo? Taková řetězová reakce. Nejsem sám. Byl jsem tady dlouhý, vyjel jsem a vepředu jsme tam viděli také pár jezdců s podobným problémem. Je fajn, že i... to asi neobrzdím. Že jakoby i soupeři chybují. Wow. Jako... musím říct, že to vypadá tak organicky, tak živě. A tím, jak je to takhle vyrovnané, je tu masa jezdců po kupě, tak vidíme šílené souboje a šílené situace. Ono samozřejmě musí být podle mě aspoň mnohem náročnější nakódovat, naprogramovat umělou... Tak teď jsem byl sestřelen a před námi v podstatě stejná situace, jako jsme viděli v prvním kole. To už mi zavání trošku bugem a nějak nevyladěnou umělou inteligencí. Já bych dořekl tu myšlenku, ono musí být samozřejmě podle mě mnohem těžší naprogramovat umělou inteligenci pro motorky, než třeba pro formule. Kdy prostě tam, jo... se mnohem více jezdců vleze vedle sebe a do soubojů a do zatáček a to je prostě tady ten problém, kdy je tady 15 jezdců v jednom, ve dvou metrech a mají tam problém se tam nacpat a je zajímavé vidět, jak jezdci volí různé stopy a někdo se pokusí to podjet, někdo vykrouží to jiným obloukem, někteří se tam snaží prostě jenom přežít a udržet se v tom chumlu. Jako já. Pojď, Filipe. Ještě párkrát se tam všichni vysekají v té zatáčce a budem na první pozici. Aldecuer, toho třeba neznám. No tady těch motodvojkách dost jezdců neznám. To i v mototrojkách bylo podle mě více jmen, které si vybavuju. Lowe's, Arbolino. Neznám. Několik dalších ostřejších kontaktů, ale žijem. Ty na obrubníku brzdit to nechceš. Se tady prokřížím s ním, podjedu ho. Yes. Jako zatím si to užívám. I když to neumím. Drobný kontakt. Jezdci jsou hodně živí s těma rukama, snaží se gestikulovat neustále na straně jeden na druhého. A teď, stane se to, když se to trošku roztáhlo, to pole, stane se to znovu? Stane se to znovu? Borci tam vletěli úplně na plné koule. A využijeme jejich zaváhání, no, tak jako po třetí už zradě za sebou to už trošku zavání opravdu. Že by to chtělo nějaký pečík opravný. Ale teď už to vypadá, že by mohlo být volněji. Ku podivu se držím bez pádu už delší dobu. Jsme ve třetím kole. Flipsonek se prokousává polem vzůru. Přežil jsem. Pojďme. Osmá pozice. Nemám nejrychlejší kolo. 42.1 je nejrychlejší kolo, já mám nejrychlejší 43.7, ty vole. To je rozdíl. Docela zásadní. Tak pojďme. Polovina závodu. Jako, musím říct, že je dobře, že se s touhle šikanou jede v motorkách a nedalí formulím. To nevím, jestli by se mi úplně líbilo. Přece jenom by to tím v podstatě vyrošilo předjíždění a tu předjížděcí zónu před tou pomalou zatáčkou. A tady krásné bitvy sledujeme.
4 jezdci po boku. No, souboje tady budou nádherné, ale myslím, že se kluci opět vyvezou všichni. Chybička se vloudila. A tady taky se chybička vloudila mě. Au. Baltus v souboji s někým. Tam Ramirez před námi. A ještě ten jeho šmenovku Garcia jsem neviděl. Městnáme se tady nějak mezi ně. A vyjíždíme do 5. kola. Přehoupli jsme se. Tak Farrer byl v nějakém výletním tempu, ten se v klidu ještě před brznou zónou zvedl a otáčel se, kontroloval si, co se děje za ním. Ten to nebral moc vážně, asi ty vole, oni jsou pořád všichni tady u nás, to je řežba. Varování za traťové limity, dobrý, pojďme zkusit změnit kameru. Jestli ne na celý zbytek závodu, tak alespoň na kousek. Teď jsem tam moc sandwichi. Pojďme se přitáhnout, vypadá to, že nám ujeli. A teď jsem dostal ránu. A propadl se o pár pozic, ale já to raději tady ustojím tu zatáčku, než abych to přehnal a skončil. Ou, vypadá to, že jenom jeden nebo dva jezdci byli mimo. Kluci se učí asi postupně. Nebylo to MotoGP právě, které mělo nějakou tu speciální pokročilou umělou inteligenci, která se tak nějak organicky a živě, plynule učí a každý jezdec je tak nějak odlišný a něco takového si pamatuju, ale mám pocit, že na MotoGP 23 se měnil snad vývojář hry. Něco takového jsem zaslechl, nevím, co je na tom pravdy. Už si nepamatuju, které studio dělalo motorky, když jsem jel naposledy pár let zpátky. Tak pojďme na to. Propad na 16. místo. Tady velice rychle. Můžete jít dolů. Ale také nahoru. Ou. Bouračka, žluté vlajky, tam byl někdo na zemi. Sorry, hoši. Doufám, že jsem nikoho nepřejel. No, přejde taky ne po žlutýma vlajkama, ale doufám, že jsem nikoho nepřejel, to vypadalo brutálně. Tak snad jsou všichni v pořádku. 21. místo. Tahle kamera se dá zvládat. Je super, že tady dali tolik těch kamer na výběr. A tohle je skvělý nápad, takový kompromis prostě pro lidi, kteří by to chtěli mít třeba reálnější a chtěli by být více vtaženi do toho závodu tím pohledem z pohledu jezdce, ale zároveň je pro ně strašně náročné se aklimatizovat na tu kameru, která hýbe tou hlavou hodně mimo tu motorku a je to strašně těžko se to ovládá a strašně těžko se na to zvyká. A tohle je takový kompromis, že na tomhle se to člověk může jakoby naučit zvyknout si a pak přejít na tu druhou variantu, nebo třetí velmě. No ale závod nám tady pokračujeme a budeme se blížit pomaličku do finiše. Leon se o něj zabrzdil, ale je to tady ostré, všichni se tady řežou, hlava nehlava, takže nikdo mi nemá co vyčítat. Jsme na tom všichni stejně. Pocit rychlosti je docela fajn. V obou kamerách mi přijde. Ou! Na vnitřku jsem ještě někoho měl. Tak co? Dovezeme to na bodech. Zabojujeme o ně minimálně. Určitě se pokusíme. Já jsem trošku riskl ten obrubník více, ale nebyl nějak agresivní.
Zkusíme se tady nacpat na vnějšek. Teď jsem měl štěstí. Teď jsem to tam riskl prostě vzít na vnitřek a podjeli mě a netrefil jsem nikoho. Měl jsem tam zrovna volno, takže mi to krásně vyšlo. Ty vole! No to je ten problém, ke kterému tady dochází, to je pravděpodobně ten důvod. Tam jste teďka krásně z toho pohledu jestli mohli vidět, jak někteří jestli tam, řekněme, brzdí normálně do té zatáčky a někteří jestli to tam prosviští prostě ve velké rychlosti a sestřelí tam další, vyvezou je ven, ztratí, včetně mě teďka. Dostal jsem tam pecku od někoho, kdo tam projel dost rychle. Takže těm je třeba se vyhnout. A ono je, a tam už se někdo válí na zemi. A ono je samozřejmě super jakoby vidět, že umělá inteligence umí, já nevím, volit různé stopy, že umí spolu bojovat, že umí zkoušet různé manévry a podjíždět a všechno možné, ale musí to být vybalancované tak, aby nedocházelo k takovýmhle věcem. Teď to nevypadalo, jak kdyby byl na mě nasraný, ale vypadalo by to, jak kdyby se mi omlouval. Což teda nemá za co. Zkusíme ještě tuhle přiblíženou kameru zvenku. No a budeme se blížit do finiše. Si pomaličku zvykám polehoučku. A Filip je zpátky v top 10. Aj, tady jsem byl zase dlouhý trošku. Dá se na to nějak podívat? Dá se na to podívat, co se tam... Jo, dá se na to podívat, můžeme se... Nevím, co tím přepínám. Jo, to poskakuje nikoli jako v evědničkách po kole, ale po takových kouscích. Já nevím, ve kterém jsme kole, takže... To vám dá prostě replay hnedka na start. To je dobrý, že v tom replay to ukazuje i názvy zatáček, to je pěkný detail. Já bych potřeboval se přepnout do někoho vepředu, no. Jo, tady, to by mohlo být ono. Darren Bender. Ne, tak to jsme byli asi moc vepředu. A teďka mě to vrátilo na začátek a nepůjde podle mě zpět přejít na konec. Tak tohle není úplně vyřešeno nejlépe. Podíváme se možná po závodě a vystříhám to, jak to budu hledat. Tak tohle nevyšlo. Propad trošku dolů. Tak teď to bude stíhací jízda, abychom se dostali ještě na body. Tady je trošku mezírka, ale potom už je to lepší. Pojď. Vypadá jako týmový kolega. Měl by být. Tak snad nebude problém žádný. No a teď se tady vysekejte, ať se přiblížím k vám trošičku. Ty vole. Já myslel, tak to už byl úplný konec, takže tady si ten flashback dáme. Jsem myslel, že jsem až moc opatrný a naopak, byl jsem ještě dost rychlý, než bych měl být. Ani tentokrát se to neobešlo bez problémů, ale trošku se jim aspoň přiblížím a ještě o ty bodíky zabojujem. Už to nebude asi o nějakou bednu či vítězství, pokud se nestane nic zázračného. Tak pojďme. Vlezu se mu tam. Teď bych mohl mít lepší rychlost, lepší výjezd než tady kluci, ale... Nevlezu se jim tam. Chantra je posledním na bodech. Tady jsem to trošku asi přepísk, ale tím, tak jsem to tam trošku ohobloval. No zkusil jsem to. Tak, tohle už bylo přece jenom lepší. Arenas. A ještě se mi tu tam cpe někdo navnitřek. Drobný kontakt opět.
A jsme v posledním kole. Velké ceny Rakouska na Red Bull Ringu. Hoši, já jsem to tam tak pěkně najete. Museli jste se mi tam vespat. Ještě budeme v té čelní skupince. A víme, co se může dít. V té pomalé levé zatáčce, tam se může dít naprosto všechno. Já jsem to věděl. A myslím, že jsem ještě někoho sundal se mnou. Tady jsem chtěl moc, byl jsem hodně na tom vnitřku a tam už jsem to položil. Fláknul jsem sebou. A tady to bude asi obdobné. Jak to? Teď jsem se vždycky projížděl v pohodě a teďka najednou prostě nedokážu tu zatáčku nějak projet. Jedu moc pomalu. Asi, nebo co? Teď jsem to nějak zázrakem ustal teda, ale už jsem myslel, že taky letím znovu. Teď ale ujeli. A je to... posledních pár zatáček, které nás čeká. Sorry, Hoši. Opět tam někdo padl. Van den Gurberg. Dlouhý. Chybička. Oh. Ještě šance na bednu nakonec. Chybuje tam vepředu borec. Filipe, drž. Že by. Poslední zatáčka bude důležitá. Neměl bych se dívat za sebe, protože si rozbil hubu. Filip Salač vítězí. Tak tady jsme viděli, že nikdy není nic ztraceno. Sean Dean Kelly vítězí? Ne. Jo, Filip je jakoby vlevo mimo tu tabulku, OK. No, tak to byla zajímavá Kryptodata Motorrad Grand Prix von Österreich. Co na ní říkáte? A co říkáte na ty motodvojky? No, byly říditelné. Čekal jsem, že to bude trošičku blíže Moto3kám než MotoGP, ale co se toho ovládání týče a tak dále a chování týče, bylo to spíše blíže MotoGP, ale šlo to. A Sam Lowes a Sergio Garcia NC? Co to může být za zkratka? To vidím poprvé. Jako asi předpokládám, že nedokončili, ale... ale nevím, co to zkrátka může znamenat. To mi určitě dáte vědět vy. Tyvo, že bych získal nejrychlejší kolo v tom posledním kole? Bez lev 1.40. Protože ještě před posledním kolem měl Ramirez nejrychlejší kola, teď to vypadá, že jsem to tam fouknul. V posledním kole. Paráda. Tady ještě se můžeme mrknout, jak to vypadá. Co se oslav týče po závodě. Radost velká. Měli bychom vidět také asi nějaké oslavy na pódiu. Doufejme alespoň. Oslavy s týmem nesmí chybět samozřejmě. High five. OK, není to takový nějaký super krátký filmeček, ale oslavy na pódiu jsme tady neviděli. Replay nám začíná ve třetím kole z nějakého důvodu? Ne, to si děláte srandu, že ta hra bude mít replay třeba jenom na 5-6 kol a víc si jakoby to nedokáže zapsat do paměti nebo něco. Takže když pojedete nějaké trošku delší závody, tak prostě uvidíte jenom část toho závodu v replay, to není úplně příjemné, ale možná je to nějaký bug, kdo ví. Každopádně vidíte na tom ukazateli na té čárce, že jsme na startu toho replaye, takže nemůžu to posunout více dozadu na první, druhé, třetí kolo, prostě začíná to třetím kolem. Tak dejte mi vědět samozřejmě do komentů opět, pokud
víte více, někteří z vás, co to určitě drtíte a hrajete a znáte to lépe. Tady opět vidíme některé ty divoké situace, které nastaly. Tak co na to říkáte? Co na to říkáte? Já jsem si závod opět užil. Pořád jezdím jako kopyto, ale trošičku už si zvykám, trošičku už se to zlepšuje a snad to bude lepší. Co říkáte? Co říkáte? Nějaká kariérka? Dejte vědět do komentů, hoďte like, pokud se vám video líbilo. A ještě než se rozloučíme, tak bych chtěl zkusit najít tu velkou kolizi, která se tam stala po té první zatáčce. Dvakrát během závodu k tomu došlo. Takže se uvidíme za chvíli po případném střihu. Tak tady jsem to našel, trošku komplikovaně, zdlouhavě se tady vybírají a hledají jezdci. Je to tak nějak na přeskáčku, není to podle pořadí aktuálního, že byste prostě šipkou doprava se posouvali vždycky o jednoho dál, ale skáče to tak všelijak různě. A kdybyste aspoň to viděli v nějakém seznamu, rychleji si našli, co hledáte, takže tady prostě najít, co hledáte, zabere strašně dlouho. Ale našel jsem tady minimálně jednu z těch situací a ta nám začala úplně na čele a začala tím, že tady trošku jezdec nezvládl ten výjezd té zatáčky, nebo celý průjezd tou zatáčkou, byl tady dlouhý a vracel se na trať do stopy jezdcům, kteří byli v mnohem větší rychlosti a ti nedokázali zareagovat, vyhnout se mu, napálili tady do něj, což ho sestřelilo z té motorky, posadilo ho toho na motorku, jezdce za ním a tady jezdec na zadním kole kolem projíždí. A tady vidíme, že to způsobí další. Co se nám tady děje? Tak se kluci střetli, dali si spícha. Skoro doslova spícha. Sejdeme se na půl cesty. Ten šel dozadu, ten šel dopředu ze své motorky a střetli se ve vzduchu. A pěkně spolu synchronizovaně letěli. Vypadalo to, že možná použije toho jezdce pod sebou jako takovou madraci, ale bohužel to trefil kostrčí. A tady letí mezi tím další jezdec s duchem nad nimi a další ho přejede. To je ale nepříjemné, ošklivé a tady už potom se to podařilo vyhnout a jezdci vyletěli mimo. No a tady ještě jednou kluci, to je velice zajímavá situace, jako to asi neuvidíte příliš často. To asi neuvidíte příliš často něco takového. Co k tomu dodat? Pánové, co nacvičujeme? No dámy a pánové, já myslím, že pro dnešek stačilo. Já vám děkuji za pozornost, hoďte like, pokud se vám video líbilo. Pište do komentů cokoliv, co vás napadne, ptejte se. Díky všem za rady, tipy, triky a uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně, naviděnou, naslyšenou.